Dobrý den, vítejte u živého vysílání webináře, který pro vás připravil Národní pedagogický institut České republiky v rámci projektu SIPO, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnešním webinářem na téma základní vývojové potřeby dětí předškolního a mladšího školního věku projektu SIPO nás provede paní Lenka Minářová. Dobrý den, paní kolegyně, slyšíme se, vidíme se. Dobrý den, slyším vás, vidím vás, trošku jste se nám sekla, ale já případně nějaké informace zopakuju, takže já myslím, že jsem se dneska trošku obávala kvality signálu, tak snad to nějak zásadně nenaruší průběh následujícího. Já naštěstí nejsem tolik podstatná. Nicméně si vás dovolím ještě krátce představit. Já u vás vím, že jste absolventkou Filozofické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, obor psychologie, a od roku 2012 pracujete jako školní psycholožka. Paní Minářová realizuje odborné a sebezkušenostní semináře pro širokou i odbornou veřejnost. Mnoho zajímavých zkušeností a obohacujících lidských setkání získala také díky svým dalším vedlejším profesím, například jako svatební koordinátorka, baristka, event manažerka, hlídačka dětí, a to mě hodně zaujalo, jako příležitostná cukrářka. Každopádně kromě lektorování se věnuje také individuálnímu psychologickému poradenství a terapii. A já vzhledem k tomu, že našimi posluchači jsou zástupci škol, školští pracovníci, tak bych se zůstavila na chvíli u pozice školní psycholožky a zajímalo by mě, co vás momentálně nejvíc zaměstnává a případně na to nemáte čas, ale naopak byste chtěla mít. Říkala jsem si, že teda o cukrařině se bavit nebudem, možná by to zajímalo některé dámy, ale dobře, zůstaneme u školní psychologie. A já pracuji na gymnáziu, kde máme nižší i vyšší stupeň vzdělávání, to znamená, máme tam žáky zhruba od toho 11. 12. roku až po těch 19 let, takže opravdu to spektrum té práce s těmi dětmi nebo dospívajícími je velmi, velmi široké, ale u těch mladších ročníků, když se nad tím takhle zamyslím, tak asi nejčastějším problémem bývají poslední dobu hodně poruchy pozornosti, které bývají způsobené ať už třeba velkou únavou, přepracováním těch dětí, velkým tlakem třeba na výkon ze strany i sportu, že ty děti jsou opravdu přetrénované, s tím se teďka potkávám velmi často, a často je to dáno i třeba nějakou vyšší úzkostností, která stále ještě dobíhá po těch letech, kdy jsme měli vlastně výuku kvůli covidu tak nějakým způsobem narušenou, kdy nebyla taková, jakou jsme byli zvyklí. A u těch starších ročníků tam jsem velmi vděčná, nejsem teda vděčná za to, že se to těm dospívajícím děje, ale jsem velmi vděčná za to, jak děti už sami si umí odhadnout u sebe nějaký problém. To znamená, že chodí většinou sami na nějaké vlastní žádosti a ty většinou řeší třeba velkou úzkostnost, ať už z učení nebo v osobních vztazích, anebo si třeba řeší nějaké rodinné situace, a tím, že se jim to přetahuje do toho vzdělání, kde třeba pak selhávají, tak tam potřebují pomoc. Takže tam vnímám takový velký pokrok v tom, že opravdu se nebojí, neberou to jako nějaké stigma jít ke školnímu psychologovi. Takže to je takový jako ve zkratce asi stručně řečeno, s tím se nejvíce potkávám. A ta druhá otázka je velmi krásná. Když jsem se nad tím zamyslela, tak fakt se mi tak jako rozzářil úsměv, že jsem si představila, co všechno by se dalo s dětmi dělat, kdyby opravdu bylo tolik času, kolik bych úplně chtěla. Asi zase ve zkratce bych chtěla říct, že školní psycholog se úplně nepotkává s tím, že by za ním žáci chodili a říkali mu nějaké pěkné věci. To znamená, nejdou tam úplně říct hodinu si povídat o tom, co všechno krásného zažili, spíše chodí s těmi problémy. A uvědomuji si, jak je to ale neúplně dobře nastaveno, protože právě to, že hovoříme i o tom, co se daří, co ještě funguje, kde nám to jde, kde máme nějaké zdroje, nějaké silné stránky, tak to je pro všechny děti i pro ty, které třeba akutně neřeší nějaký velký problém, velmi, velmi důležité. Takže já, kdybych mohla nějak jako nafouknout ten svůj čas nebo pracovat i o víkendech a mít možnost pracovat s dětmi, tak bych s nimi určitě chtěla řešit úplně normální běžné věci a podporovat je v tom, co funguje, co se jim daří. A protože to potom nám umožňuje, jak si zvýšit tu kapacitu pro zvládání těch těžkostí toho běžného dne. Takže to by tak asi bylo to, co bych tak přála, kdybych mohla to nějak ještě znásobit ten čas. Děkuju moc, já si myslím, že to je zajímavá inspirace i pro nás dospělé, jo? Bavit se i nejenom o tom, co nás trápí, co nás zatěžuje,
Ale občas zmínit i to, v čem se nám daří a v čem jsme dobří. No, to je ta péče o ty zdroje. Díky moc i za sdílení té pozitivní zkušenosti, že vaše děti už se nebojí si říkat o pomoc. To mi přijde docela zásadní sdělení, jak je zajímavá zpětná a pozitivní vazba o vaší práci, o vaší škole. Tak díky moc. Já nebudu ale už zdržovat. Předám vám slovo, v tuto chvíli se za projekt si poloučím. Těšilo mě velice, ať se webinář vydaří, mějte krásný zbytek dne a naschledanou. A než přejdeme už ke konkrétnímu tématu, které nás dneska čeká, tak bych jenom na začátek chtěla jenom lehonce uvést moji praxi, ať víte, o co se opírám, protože všechno to, co vám budu ve své prezentaci a dneska v průběhu toho webináře říkat, tak jsou informace, které jsem nazbírala díky svoji praxi i díky různým výcvikům, kurzům, popřípadě od lektorů, kterých si jejich práce si velice vážím a o kterou se opírám. Takže já pracuji už 11. rokem jako školní psycholožka a pracovala jsem 7-8 roku jenom na základních školách, až teďka poslední dobou jsem na gymnáziu, kde ale u gymnázia máme i základní školu, takže ještě stále pořád jsem i v kontaktu s těmi malými dětmi, úplně s těmi nejmenšími a často školím právě i školky, to znamená, že jsem v kontaktu i s vyučujícími toho předškolního vzdělávání, popřípadě nějakých zájmových kroužků a mimoškolních aktivit. Takže tady všechno, co vám budu říkat, tak se budu snažit opravdu opírat o praxi a o to, aby to pro vás do té vaší praxe bylo co nejcennější a nejužitečnější. Na začátek možná jenom zopakuju, co možná nebylo lehonce slyšet od paní Havlátové, když se nám trošinku seknul zvuk, tak jenom zopakuju, pokud byste měli jakýkoliv dotaz, tak buď můžete využít možností napsat, využít chatu a já určitě budu velmi ráda za jakýkoliv potom osobní dotaz, takže pokud budete chtít, tak potom ke konci můžete tam využít tlačítka zvednutí ruky a potom ke konci, až skončím svůj výklad, tak vám určitě dám prostor pro otázky a moc ráda, pokud budu znát odpověď, tak vám moc ráda odpovím nebo vám nasdílím příklad nějaké své praxe, který by pro vás mohl být třeba užitečný. Dnešním tématem, které nás čeká, tak jsou základní vývojové potřeby dětí předškolního a mladšího školního věku. A pro mě osobně je tady toto téma velmi, velmi zajímavé a mám ho velmi ráda. A ten důvod vůbec, proč ho ráda i školím a proč ráda tady ty informace předávám vyučujícím, tak je z toho důvodu, že opravdu to, do jaké míry máme uspokojeny v průběhu našich nejranějších let, v průběhu našeho vývoje a opravdu zhruba těch let do toho 6. roku věku, tak do jaké míry máme uspokojeny naše základní vývojové potřeby, tak do té míry potom budeme v průběhu života se jaksi potýkat ať už s uspokojivým životem nebo s různou deprivací, frustrací a s různými takovými nástrahami, které se nám budou lépe či hůře v průběhu života zvládat. A já bych vám dneska chtěla předložit takový obecný popis těch základních vývojových potřeb a co může plynout z toho, když nejsou v dětství uspokojeny. Nechci vám říkat mnoho nějakých širokosáhlých teorií, to vůbec ne, ale tady toto téma považuji za velmi zásadní. Pokud pracujeme s dětmi, tak opravdu musíme rozumět tomu, proč se někdy chovají tak, jak se chovají. A cílem toho mého dnešního webináře za mě osobně a velkým přáním by bylo možná lépe porozumět nebo podívat se nějak jinak na projevy dětí a možná zavnímat, že ne vždycky to musí být třeba jenom tak, jak to vypadá. To znamená, když dítě se nějak chová, má třeba nějaké chování, které není úplně žádoucí, které úplně v tu chvíli nechceme nebo je nějakým způsobem nebezpečné, tak abychom mohli lépe pochopit, proč se tak chová a co případně můžeme pro něho udělat, aby pro to dítě, co můžeme případně udělat, aby se třeba tady toto chování už v pozdějších situacích neopakovalo. A z mých vlastních zkušeností tady ten jiný úhel pohledu na projevy těch dětí může potom už jenom ta změna toho úhlu pohledu samotná může být velmi prospěšná pro to dítě a často stačí k tomu, aby dítě to svoje chování změnilo. To znamená, když tam to dítě nenaráží v tom svém chování na nějaký odpor nebo na nějaké nepochopení, ale na druhou stranu je tam přijetí, je tam akceptace toho, co to dítě dělá, i když často to dítě vůbec ani neví, proč to dělá, prostě se to tak z něho nějak děje, tak tady to přijetí může být pro něho zásadní proto, aby
například nějaká neuspokojená potřeba mohla být lehonce zasycena a aby to jeho chování mohlo být pozměněno. Ty vývojové potřeby, jak už jsem řekla, jsou opravdu zásadní proto, abychom se vyvíjeli zdravě, abychom měli ten vývoj harmonický, aby jsme v průběhu dospívání měli opravdu možnost zrát a dospívat tak, jak je potřeba. A aby ta zralost nebo to dosažení té zralosti bylo v jakémsi vyváženém stavu, abychom opravdu netrpěli nějakou frustrací nebo deprivací, která se potom neprojevuje pouze na tom psychickém prožívání ale a chování, ale projevuje se potom samozřejmě i na celém těle. To znamená i díky třeba dlouhodobé nějaké deprivaci z plynoucí z neuspokojení nějaké potřeby opravdu mohou potom vznikat i různé třeba fyzické těžkosti. Tak často se potkáváme ve školách s tím, že dítě má třeba nějaké chronické dlouhodobé onemocnění nebo nějaké bolesti. Velmi často teďka vnímám, že děti mají opravdu bolesti hlavy, třeba i oči, takový, že jsou celý takový, mě přijdou jakoby bolaví. A pokud k tomu nevede žádná organická příčina zjištěná lékaři, tak často zjišťujeme potom ve těch psychologických praxích a při těch rozhovorech, že opravdu třeba jim něco někde chybí, ať už mezi vrstevníky nebo třeba ve škole, ale samozřejmě nejčastěji potom hovoříme o té deprivaci, která plyne z neuspokojení nějaké vývojové potřeby v tom rodinném prostředí. U těch vývojových potřeb je velice zajímavé, že mají univerzální charakter. A to napříč věkem, pohlavím, rasou, etnikem, je to jedno v podstatě, z které kultury ten jedinec vychází, jaké náboženství zastává, tak samozřejmě v každé kultuře ty vývojové potřeby se malinko liší ve smyslu jejich projevu a jejich třeba důležitosti nebo uspokojování nebo respektive té podoby. Ale opravdu není to tak, že by dívka měla úplně jinou vývojovou potřebu v dětství než chlapec, anebo že i samozřejmě můžeme zmínit nějaké indiánské kmeny a její vývojové potřeby, ale když bychom to hodně rozpitvali do těch niterných částí, tak bychom zjistili, že ty základní vývojové potřeby jsou opravdu stejné pro všechny malé děti po celém světě. Těch teorií vývojových potřeb je mnoho. Já vás opravdu dneska nechci zahlcovat pouze nějakým výběrem těch teorií. Já jsem vybrala jednu teorii, o kterou se velmi často opírám. Tu vám za chvilenku popíšu. Ale vy určitě budete znát, jenom tak pro představu. Jsem vám zde uvedla teorii Abrahama Maslowa a jeho teorii hierarchie potřeb základních a určitě to znáte, je to velmi jednoduše a snadno dohledatelné, jsou tam potřeby nějaké základní, bazální, dostatkové, potom nedostatkové, nějaké vyšší potřeby. Ale pro nás, pro tu práci s dětmi, je potom určitě užitečnější, nebo jsou užitečnější jiné teorie těch základních vývojových potřeb a o ty my se právě opřeme. Pokud vás toto téma bude zajímat a budete se tím chtít zabývat, tak vám určitě doporučuji se opírat o informace, které naleznete v knihách našeho velmi slavného psychologa, a to profesora Matějčka, který opravdu v těch předchozích letech byl, dá se říct, až evropskou špičkou vůbec v tom popisu zrání a vývoje dítěte. Měli jsme velké štěstí, že zrovna profesor Matějček i mohl učit na českých školách psychologických. Napsal mnoho knih a co se týče vývojových potřeb, tak on s takovou nadsázkou uvádí základní potřebu, kterou vnímá u dítěte, a to je potřeba dobře se narodit. A popisuje, aby se dítě narodilo zdravé, chtěné, vítané a milované a nadané všemi předpoklady a schopnostmi pro ten dobrý a všestranný rozvoj, že je základ pro to, aby potom mělo uspokojivý, šťastný a zdravý život. A určitě bychom se mohli potom v nějaké diskuzi bavit o tom, co v dnešní době znamená dobře se narodit, ale toto jenom uvádím, protože opravdu v těch jeho knihách je mnoho, mnoho mouder, mnoho, mnoho hezkého, krásně se to čte, takže pokud někdy se budete chtít tomuto věnovat, tak určitě ta vývojová psychologie v jeho podání je něco, co bych určitě doporučila. Z mého pohledu a to, k čemu se budeme věnovat dneska, tak já bych vám velmi ráda představila teorii psychomotorického vývoje dle Peso Boyden. Peso Boyden
Jsou to dva američtí terapeuté, manželé Albert Pesso a Diane Boyden. A oni původem nebyli terapeuti, oni původem jsou tanečníci. A já vám teďka jenom uvedu takový krátký základ, abyste pochopili, z čeho vůbec ty teorie o těchto potřebách vznikají a proč já je osobně považuji za tak velmi důležité a vhodné do té naší praxe práce s dětmi. Oni, když pracovali s dětmi a tančili s nimi různé výrazové tance, učili je různému vyjádření skrze pohyb, tak si všimli, že u některých dětí ten pohyb evokuje emoce. A naopak, že některé děti v některých emočních stavech nejsou schopni některý pohyb vykonat. Začalo je to hodně zajímat a oba dva si potom dokončili terapeutické vzdělání a založili školu, Pesso Boyden školu, a vytvořili mnoho teorií. A jedna z nich je právě tady tato teorie těch vývojových potřeb. A oni se opírají o to, že, nebo věří v tom, že my jsme opravdu zrozeni k tomu, že můžeme být šťastní i v tom nedokonalém světě. Že i když jsou mezi námi nějaké překážky, když čelíme překážkám, tak a nějakým třeba i nástrahám nebo něčemu, co musíme překonat, takže i přesto je-li dítě správně syceno a má správně uspokojené vývojové potřeby, tak má všechny vhodné předpoklady pro to, aby i skrze ten nedokonalý život nebo nedokonalý svět kolem mohlo vést uspokojivý a šťastný život. A ten předpoklad, z kterého oni vychází, je ten, že ty vývojové potřeby musí být uspokojovány a syceny ve správnou dobu toho vývoje. Musí to dítě je mít syceno nějakým vhodným způsobem a mělo by být to dítě syceno správnými lidmi, to znamená těmi nejbližšími pečujícími osobami, což jsou nejčastěji rodiče. V těch prvních vývojových stádiích, úplně těch hraných, by to samozřejmě měla být maminka. Jo, je-li tam všechno v pořádku, tak by tam měl být správně nastavený bezpečný vztah s tou maminkou. A jednotlivé ty potřeby Pesso Boyden popsalo 5 takových základních potřeb. Je to potřeba místa, potřeba bezpečí, potřeba sycení, to znamená potřeba nějakých podnětů, výživy a informací. Potom je to potřeba podpory a opory a potřeba limitů. My si o každé z těchto potřeb řekneme teďka něco blíže a vždycky se vám budu snažit popsat základní důvod, proč tady tato potřeba vůbec je tak nutná, co se potom s dětmi děje, jak vy vůbec můžete ve své školní nebo předškolní praxi poznat, že třeba to dané dítko má tady tuto potřebu neuspokojenou. A řeknu vám některé nástrahy, i to, čemu se třeba vyvarovat při té práci s dětmi. A potom úplně na závěr všech těch potřeb si řekneme i nějaké vaše možnosti bezpečné práce s dětmi, které mohou vést k tomu, že jim některé ty třeba pokud odhadnete, že by tam nějaká vývojová potřeba, nebo víte dokonce, že by nějaká vývojová potřeba tam nebyla uspokojena, tak jak s těmi dětmi můžete bezpečně pracovat? A bezpečně tím myslím, aby to bylo bezpečné pro ně, ale i pro vás. Já si velmi dávám záležet, když i pracuji s vyučujícími nebo školím učitele, tak vždycky kladu velký apel na to, že chceme-li tu práci dělat dobře a dobře tím myslím bezpečně k těm dětem, aby jsme jim neubližovali, aby jsme dále neretraumatizovali, tak jednak potřebujeme určitě mít nějaké znalosti o té dané problematice, to zajisté. Ale my hlavně potřebujeme mít i jakési bezpečí vůči sobě. To znamená, já bych vás žádného učitele bych nerada pasovala do role nějakého terapeuta, kterému teďka vám řeknu, že pokud má dítě neuspokojenou nějakou potřebu, tak musíte udělat to a to a to. To vůbec ne, protože opravdu při neuspokojení některých potřeb je důležité, aby rodiče využili terapeutických služeb a s tím dítětem se dál nějak pracovalo. Ale v určité podobě zachování i vašeho bezpečí, aby vám v tom bylo dobře a pokud máte chuť a pokud si na to troufnete, pokud máte takovou i zvědavost a možná hravost pro tu práci s těmi dětmi, tak opravdu některé věci, které jsou velmi příjemné potom i pro nás dospělé, když s těmi dětmi pracujeme a vidíme, jak krásně jim to třeba jde, jak se mohou nám měnit před očima kvůli nebo díky i třeba obrovské drobnosti nebo malinkaté prostě drobnosti, tak věřím v to, že pokud je tam zachováno tady toto bezpečí a tady ten nějaké hranice toho
toho vyučujícího, tak potom ta práce s těmi dětmi může být velmi, velmi hezká. I když je náročná, tak může být i velmi hezká. Takže já si velmi cením té pedagogické profese a jsem velmi ráda, že můžu předat nějaké informace z praxe, které jsem já nabyla, ale vždycky tam opravdu kladu ten důraz na to, aby vyučující si chránil hlavně i svoje bezpečí, aby se on v té profesi cítil dobře, aby měl mechanizmy, aby měl nějaké nástroje na to, jak udržet i svoje bezpečí. To znamená, když si budeme povídat v podstatě tady o těch výjových potřebách, tak zkuste vždycky, možná se vám vybaví nějaké dítko, když uvidíte někde nebo uslyšíte o některé z těchto potřeb, tak se vám třeba už začnou rozvíjet obrázky nějakých dětí, které vám prošly pod rukama nebo s kterými třeba teďka pracujete. To je super. A zkuste vždycky se i to stáhnout k sobě a tak jako lehce, jak vám to bude příjemné, se zamyslet nad tím, jestli třeba i vy tady ty potřeby možná jste někdy měli, nebo teďka hlavně, jestli je teďka máte uspokojené. Jestli teďka, když se budeme bavit třeba o potřebě místa, za chvilenku vám řeknu, co to znamená, tak jestli i vy cítíte, že máte někde nějaké místo, že se i vy v této potřebě třeba cítíte dobře. Protože ve chvíli, kdy vím, jak na tom jsem já, tak v té chvíli teprve můžu tu podporu dávat těm dětem, zejména těm nejmenším. U těch základních vývojových potřeb, co ještě vnímám jako velmi důležité zmínit, možná vám teďka jenom položím takovou otevřenou otázku, na kterou si zkuste odpovědět sami. Do kterého roku věku si tak myslíte, že se jaksi uzavírá ta hrana toho, že se ty vývojové potřeby naplňují. Máme takový určitý jakoby mezník, do kterého se ty vývojové potřeby naplňují. A pak už jsou buď naplněné, nebo saturované, nebo nám tam trošinku něco chybí. A pak už celý život je tak nějak jako doplňujeme, nebo se snažíme dosycovat. Tak jenom si zkuste sami pro sebe odpovědět, do kterého roku věku myslíte, že to tak je. Že tak se pracuje s těmi vývojovými potřebami, že to dítě tak jako nasává, tak je absorbuje a díky těm pečujícím osobám si je získává. Já vám na to za chvilenku odpovím a považuji i tuto informaci za velmi důležitou, protože vy se v podstatě ve škole potkáváte. A teď už vám odpovídám na tu otázku. Vy už se v podstatě ve škole i v tom předškolním věku ještě tolik ne, tam ještě je prostor pro ten vývoj, ale v podstatě už v první třídě, kolem toho 6. roku věku, se uzavírá takový ten, uzavírá se dveře, ten limit pro to, kdy to dítě má uspokojené nějaké základní vývojové potřeby. To znamená, do té doby by dítě mělo mít otisk a uspokojení všech těchto vývojových potřeb. Takže vám opravdu už do školy a částečně už v té školce, třeba v tom předškolním roku u těch předškoláčků. Vy už v podstatě pracujete v uvozovkách s takovým jako hotovým produktem, co se týče uspokojení těch vývojových potřeb. Proto já si tak považuji vaši práce, protože vám tam najednou v té třídě máte několik hlav nebo několik desítek hlaviček, který už mají spolu to tělo, který má ty potřeby v nějakém stádiu buď uspokojené, nebo naopak je tam nějaká deprivace, je tam nějaká frustrace, něco tam chybí. A vy za to nemůžete, protože to se děje doma, to se děje většinou mimo tu školu, ale musíte s tím umět pracovat. A to je taky jeden z důvodů, proč tady toto považuji za velmi důležité znát. To znamená vědět to, že opravdu to zhruba do toho 6. roku věku se uspokojují ty základní vývojové potřeby a potom už jenom vytváříme nástavbu na to, co je tam uspokojeno. To znamená, pokud dítě nemá například do 6. roku věku zhruba, jo, opravdu, není to přesně ten den, ale zhruba plus minus, uspokojenou nějakou potřebu bezpečí. Třeba například bezpečí, tak potom celý život, jak si se bude dosycovat s tou potřebou. My si pak řekneme u té jednotlivé potřeby, co to znamená, jaké z toho vůbec plynou důsledky, když nějaká ta potřeba není uspokojená. Tak a půjdeme už přesně na ty jednotlivé potřeby. Tou první potřebou, kterou zmiňuji a která také jako jedna z prvních vzniká, tak je potřeba místa. Ta potřeba místa znamená, že cítím vnitřně ve svém těle, že někam patřím, že mám někde svoje kořeny. Je to takový ten pocit, že se cítím ve svém těle dobře, že se tam to dítě cítí tak jakoby doma. A proč je to ta potřeba jako jedna z první, tak je z toho důvodu, že ta potřeba se vyvíjí už v těle matky.
To znamená, tak jak maminka nosí v bříšku ten plod, tak tam už ten plod má nějaké místo. Už tam dochází k nějaké výměně. Ať už výživy, to si tuto potřebu si řekneme za chvilku, ale je tam i jakási citová výměna. Potom po porodu ta citová výměna ještě narůstá, protože se k tomu připojuje ještě tatínek. To znamená, je tam už ta doslovná citová podpora skrze dotyk, skrze slova, skrze oční kontakt. A díky tady tomuto všemu to dítě získává pocit, zda někam patří, jestli je správně, jestli má nějaké místo na světě. Také získává bazální pocit toho, jsem viděn, jsem opravdu viděna, jsem slyšena. A to třeba získává skrze to, že pokud se děťátku něco děje, začne třeba plakat, takže maminka přijde k tomu dítěti, postará se o základní potřeby. A tady z toho všeho, z těch základních a bazálních věcí nám vzniká velmi důležitá potřeba místa, která se potom v průběhu toho vývoje dále rozvíjí. To znamená, hovoříme o jakýchsi třech takových typech této potřeby. Ta první je potřeba fyzická. Když je to dítě potom větší, tak a určitě to vidíte i ať už na svých dětech znáte, nebo na těch dětech v práci, ve školkách, ve školách, že každé dítě má jinou potřebu se jaksi rozpínat do toho prostoru. A u těch dětí můžeme vnímat, že oni opravdu potřebují nějaký svůj pracovní prostor. Pro děti malé to znamená pracovní, to znamená hrací, pro ně je v podstatě základní práci nějaká hra, takže oni si potřebují hrát v rámci nějakého prostoru. Některé dítě stačí na malé místě, některé dítě potřebuje ty hračky být takové rozprostřené a zabírat více toho prostoru, ale z toho fyzického hlediska ta potřeba místa doma je nějaké místo doma. Dřív to býval třeba pracovní stůl nebo jídelní stůl. Dneska se nám to trošičku pozměňuje, protože už, i když musím říct, že zase se setkávám s tím, že čím dál více rodin třeba společně večeří nebo mají nějaké rituály jídelní, nějaké návyky, ale dříve, když jsem začínala se svojí praxí, tak bylo úplně běžné, že děti prostě jedli v posteli nebo na gauči nebo takhle, takto. To znamená, třeba neměli úplně uspokojenou tu potřebu místa u toho jídelního stolu. Ale je tam vždycky, i vy, každý z vás, máte nějakou potřebu místa, ať už doma nebo v práci. Takové základní věc, kterou bychom všichni měli mít, tak je potřeba místa v naší vlastní posteli. To znamená, my potřebujeme mít nějakou vlastní postel, kam ten nervový systém večer ulehne, odpočívá, ráno se probere snad zazdrojovaný a může dál pokračovat. To je ta fyzická podoba toho místa. Potom po té psychické stránce, tak ta potřeba místa se projevuje v rámci toho, že právě patřím do nějaké rodiny, nebo patřím do pracovní skupiny, patřím do vrstevnické skupiny, patřím do skupiny základní umělecké školy, kam chodím kreslit nebo hrát na kytaru, že prostě jsem v nějaké skupině, můžu říct, někam zapadám, někam patřím. A po metafyzické stránce potom je to pocit, že patřím někam k něčemu, co mě nějakým způsobem přesahuje. Ať už je to náboženství nebo nějaká lokalita, kde třeba žijí. Takže toto jsou takové základní podoby té potřeby. A ve chvíli, kdy dítě nemá nějakým způsobem v průběhu svého vývoje tu potřebu místa uspokojenou, to znamená nejčastěji mu to místo někdo nějak narušuje, anebo třeba ho vůbec nemá. Že setkala jsem se i s takovými klienty, kteří třeba neměli svůj vlastní postel nebo neměli svůj vlastní psací stůl, tak v těchto situacích může u dětí docházet k několika různým projevům v jejich chování. A myslím si, že to je něco, s čím jste se určitě ve škole za svou praxi nebo ve školce, s čím jste se setkali, že to bývá velmi časté. Dítě, kterému někdo tu potřebu místa narušuje, to znamená, nemá nějaké svoje místo a nevnímá ho bezpečně, tak takovéto děti většinou velmi až jakoby agresivně, až ostře umí hájit své vlastní věci nebo svoje vlastní místo, ale zároveň nerespektují místo druhých. To znamená, já si budu přehnaně tady strážit svůj zvýrazňovač, klidně ten zvýrazňovač vezmu svému sousedovi a budu dělat, že je můj, ale jakmile by někdo to udělal mně, tak se můžu začít chovat velice agresivně vůči tomu. A
Jo, takže je tam takové to typické, co pak se ve škole děje, že klidně to dítě jde, někomu něco udělá, někomu něco vezme, ale je velmi nedotklivé na to, když se to potom stane mu. Další takový projev, s kterým se můžete potkat, je to, že to dítě s touto neuspokojenou potřebou, pokud mu třeba řekneme, že má něco někam dát nebo něco někam vrátit nebo opustit nějaké místo nebo opustit nějakou tu věc, tak on ji raději třeba zničí nebo něco s ní udělá. Toto bývá taky velmi časté, kdy třeba děti si dělají, značkují si svoje teritoria ve škole. A v dnešní době už si myslím, že to není takhle znát jak dřív, ale když si vzpomenu na svoje léta na základní škole, tak bylo úplně běžné, že byly pomalované lavice, že bylo do lavic vyryto něco, nebo jsme tu lavici někde podepsali, udělali jsme někde nějakou značku a nejvíce se to začalo dít v 6. třídě. A bylo to z toho důvodu, že v té 6. třídě na 2. stupni začalo docházet ke stěhování v rámci učeben. To znamená, že jsme opouštěli to svoje místo. Takže zase, pokud uvidíte u dětí, které učíte, které vychováváte to, že třeba nechtějí půjčit nějakou svoji hračku, ale zároveň klidně z radostí a vesele berou hračky někomu druhému, tak s největší pravděpodobností se potýkáme s dítětem, které nemá dobře nastavenou a uspokojenou potřebu místa. A my si potom na závěr řekneme, co se s tím dá dělat. Teďka vám vždycky jenom řeknu jednotlivé ty potřeby. Také s čím se já potkávám velmi často, možná to i vy zažíváte, tak to považuji za důležité zmínit. Děti s touto neuspokojenou potřebou místa. A setkávám se s tím velmi často teďka u těch předškolních dětí už kolem toho 5., 6. roku věku. Mývají velmi často až takové jakoby filozofické otázky, které se týkají toho, zda vůbec má smysl být tady na světě, jestli to má jakoby cenu, jestli kam vůbec to dítě tak nějak jako patří. Hodně se ty děti třeba baví o smrti v takovém, ale až ne, že by je zajímala ta smrt samotná, nebo co je po smrti, ale spíše, že ten jejich život třeba tady nemá úplně smysl. A toto je všechno to, co také může patřit tady do této neuspokojené potřeby. A jak už jsem říkala na závěr, si řekneme, co se s tím dá dělat. Ale kdybyste se s tím jenom potkali, tak ať víte, ne se nějak výrazně toho leknout. Jo. Opravdu se může jednat v uvozovkách jen o neuspokojenou potřebu místa, která lze nějakými jemnými korekcemi dosytit. Další potřebou, kterou potřebujeme mít uspokojenou v dětství, tak je potřeba bezpečí. Bezpečí je takový stav, kdy mám pocit, že teď momentálně na mě nikdo neútočí a já ani nemusím vytvářet nějaký tlak nebo útok vůči někomu jinému. To znamená, že mám prostor pro to, abych bezpečně prozkoumávala svět. A takové to bezpečné, to, že dítě má uspokojenou tu potřebu bezpečí, poznáte úplně velmi jednoduše. A to i poznáte fyzicky na jeho těle, že opravdu je schopno takhle udělat v podstatě takovou tu jako orientaci po tom prostoru, že když to dítě někam přijde a cítí se bezpečně, tak se vám třeba rozuteče do všech stran. Jo? V té školce se rozuteče, začne se dívat na hračky, chce je prozkoumat, chce je vyzkoušet. Ale pokud tam stojí dítě, které je stuhlé a které se hýbe maximálně třeba jenom očima a v podstatě ani nepohne krkem, tak to je většinou taková ta známka toho, že to dítě v pakce necítí úplně bezpečně a buď potřebuje delší čas na to, anebo z nějakého důvodu, ať už v cizím prostoru, s cizími osobami, tam prostě necítí úplně ten pocit toho bezpečí. A Pokud se bavíme o této potřebě úplně dopodrobna do hloubky, tak se samozřejmě bavíme i o potřebě bezpečí, co se týče nějakého fyzického a psychického kontaktu ze strany rodiny. V extrémních případech potom hovoříme o nějakém fyzickém či psychickém týrání, pokud opravdu tam ta potřeba bezpečí není. To jsou ale opravdu až ty extrémní případy. Možná i vy někteří se setkáváte s takovými dětmi, které jsou třeba z ohrožených nebo jsou ohrožené nějakým násilím doma. Ale to bezpečí vychází i z různých výchovných stylů. Například výchovný styl, kdy rodiče za stejnou věc jednou zareagují, jindy ne, jednou to dítě dostane, ať už prostě na zadek nebo slovně nějak dostane nadáno a jindy se to přejde. Tak toto všechno vytváří v
těch dětech velmi nebezpečné prostředí, protože oni vlastně neví, když to řeknu jako lidově, z které strany, kdy přijde rána. To znamená, cítí se velmi ohroženě a nebezpečně, nemají tu jistotu, nemají ten pocit stability toho, kde se teda teďka nachází, co teda teďka můžou dělat, aby z toho a teď byla nějaká ta reakce. Dalším stylem takové výchovy, který je velmi, řekněme, ohrožující nebo nebezpečný právě pro uspokojení této potřeby, tak je až takový ten autoritářský styl té výchovy, kdy ten rodič řekne, tak to tak jako je, a to dítě tam nemá moc možnost se nějak vymezit, nějak vyjádřit, a za sebe osobně považuji za snad nejvíce nejbezpečnější způsob ta zcela otevřená, bezhraniční výchova, ale o těch hranicích si potom povíme naposledy u té potřeby limitů, ale teďka jenom, když to zmiňuji, ta bezhraniční výchova za mě je jedna z nejnebezpečnějších, protože tam to dítě je úplně ztracené. Dítě se potřebuje k něčemu vztahovat a aby tu potřebu bezpečí mělo uspokojenou, tak potřebuje vědět tak nějak kudy kam, odkud kam. A v těchto stylech výchovy tam bohužel to bezpečí úplně není v takové podobě, i když si často ty rodiče myslí, že ano. Pokud dítě nemá dostatečně uspokojenou tuto potřebu, tak ve vaší třídě se vám může projevovat například tím, že bude velmi nejisté. Jsou to takové ty děti s voskovým výrazem, kdy úplně nevíme, co si o nich máme myslet. Úplně moc se neprojevují a někteří, nebo často se potkávám s tím, že někteří vyučující o nich říkají, že no, tomu je všechno jedno, ten je takový, no, to je takový salámista, mu je to jedno. Já bych byla na tady toto velmi opatrná, protože my nikdy nevíme, jak hluboké prožívání je za tou voskovou maskou toho dítěte. To znamená velmi opatrně a velmi apeluji tady na to, dát si pozor na různé takové ty jako jemné poznámky, které třeba tak ani nemyslíme, ale nějak řekneme, jako že třeba no, tomu to je jedno, on dostal za zpětku, jo, mu je to jedno, on je takový jako salámista, on to neřeší. A velmi si dát pozor na ironii. Jo, tam opravdu na ironii snad jako vždycky si dávat velký pozor, tu si můžu dovolit pouze k někomu, koho velmi dobře znám, mám s tím dítětem nastavený velmi dobrý vztah, ale tady u těchto dětí, obzvláště, kteří nemají potřebu bezpečí uspokojenou, tak oni tomu úplně nerozumí, ti malí, oni nechápou, co to znamená. A dalším projevem toho, jak se vám to dítě může ve třídě vykazovat, je to, že je třeba velmi agresivní verbálně. To znamená, že za každým slovem nebo za každou větou hodí nějaký sprostý slovo. To je taky taková forma uchopování té situace. Jo, taky to vole za každou větou, za každým slovem. Tak to je taky takový jako forma toho, jak si to dítě vyjednává to bezpečí, že se staví do nějaké pozice. A tady tyto děti bývají velmi přecitlivělé na změny. To znamená velmi lpí na pravidlech a na jejich dodržování. Jo, doteďka si pamatuju příklad, když jsme někam výštěli, třeba na bazén nebo někam ještě tehdy s dětmi a paní učitelka řekla, že prostě vyjdeme, nevím, 9.35 a pak najednou se mělo vyjít 9.40 a jeden chlapeček tam stropil úplný povyk, že se řeklo prostě 35, tak se musí prostě vyjít 35. Bylo to dítě, který doma nemělo tu jistotu, nemělo úplně bezpečí, hodně se snažil alespoň, tady to děti se snaží alespoň o něco zachytit, aby alespoň někde měli nějaký takový ten pevný bod, ten maják. A když jim to pak měníme, tak vlastně oni zase ztrácí ten pocit té jistoty. A tady bych určitě doporučila práci s rituály, ale tu vám potom řeknu ještě zmíním na konci. Další potřeba, kterou jsme tam měli zmíněno, tak je potřeba sycení. Zde se mi rozvedla jako potřeba podnětů, péče a výživy. V takovém tom základním, na té doslovné úrovni opravdu to, co zachovává a udržuje život, tak je jídlo a pití. To znamená, patří sem určitě jídlo a pití, ale také sem patří emoce. Sycení emocemi, sycení zdravou pozorností, dostatečnými a přiměřenými podněty, sycení učením. To, že dítě umí být v kontaktu samo se sebou, například, že si cenu tím jídlem a pitím a umí si uvědomit, že má pocit plného bříška, že mu je vlastně z toho dobře, že třeba když na něho maminka nebo tatínek šahají, že mu je v tom, že ta péče mu dělá dobře, tak to je všechno to, co naplňuje tady tuto potřebu. Pokud dítě není touto potřebou dostatečně siceno, tak v tom jednom extrému hovoříme
o dětí z málo podnětných rodin. To znamená děti ohrožené, děti z dětských domovů, z fondu ohrožených dětí. A tady tyto děti bývají velmi často vděčné úplně za cokoliv. Jo, možná znáte někteří z vás, že fakt bývají velmi vděčné za jakoukoliv pozornost, ale někdy také, pokud ty děti nemají otisk této potřeby v tom nervovém systému z dětství, tak oni často neumí přijmout. To znamená, někdy tyto děti mají problémy s tím přijmout najednou nějakou péči, přijmout nějakou výživu, jo? Třeba emocionální. Ale většinou se potkáváme v dnešní době s naprosto opačným problémem, a to jsou děti z přehnaně podnětovaných rodin. To znamená, rodiče se jim snaží dát přehnaně mnoho podnětů. Ty děti bývají velmi často roztěkané, bývají neklidné. A co je tam velkým problémem, je to, a jednak je s tím spjatá také do určité míry porucha pozornosti, nebo nějaká forma poruchy pozornosti, ale co je tam daleko za mě horší a větší problém je ten, že ty malé děti, pokud mají tolik podnětů a musí si umět z nich vybírat, tak vlastně to klade obrovský tlak na ten rozhodovací proces. Musí se neustále pořád rozhodovat, kterou z těch třeba hraček si vezmou, chvilku si hrajou s tou, pak by chtěli s nějakou jinou, nebo co si vyberou, ať už to je oblečení, cokoliv, jídlo, úplně cokoliv. A tady to rozhodování nám většinou bere obrovské množství energie. A pokud my se neustále takhle rozhodujeme a vybíráme si, tak nám to zvyšuje, narůstá nám hlad po dalších podnětech a tím další tlak na ten rozhodovací proces. A čím větší rozhodování mám, tak tím taky variant, jak kdyby musím odmítnout. Vybírám si mezi více variantami, to znamená o víc variant přijdu. A to velmi zvyšuje agresivní chování a jednání. To znamená opravdu to vědomí toho, že o něco přicházím. To je to, s čím se to dítě musí naučit se srovnat. A když toho má moc a je to dlouhodobý a častý, tak i toto může vést ke zvýšení té agrese. Takže tady opravdu zase si vzpomínám na ty staré dobré dřevěné hračky, které jsme měli, a teď, když si představím spoustu těch i plastových hraček, které různě pípají, blikají a tak, určitě jsou do jisté míry podnětné pro vývoj toho dítěte, ale to dítě může být tím velmi přepodnětované. A já, když jsem hlídávala děti, tak většina těch dětí měla pak stejně největší radost, když jsem jim donesla takové to klasické dřevěné hrkátko a ono mohlo prozkoumat to dítě, mělo větší kontakt s tím svým tělem. Když skrze ty podněty, které vytvářelo vlastním pohybem, mohli vlastně nacítit zase na tom vlastním těle. Takže proto je i tady tato potřeba takto důležitá a spjatá s tím vnitřním prožíváním. Předposlední potřeba, kterou zmíníme, tak je potřeba podpory a opory. A tou podporou a oporou je zde myšleno jednak fyzicky, to znamená dotyk, je to podpora na fyzické úrovni, je to podpora celému tělu pomocí doteku, pomocí uvědomění si taky vlastních hranic, vlastního těla, vlastního nějakého osobního, intimního prostoru v rámci toho celého prostoru fyzického, o tom si řekneme za chvilku, jak se s tím dá pracovat. A po psychické stránce je potřebou podpory a opory míněná chvála, ocenění a nějaká podpora. Díky tomuto zdravému, ale opravdu upozorňuji na velmi jako zdravé a ohraničené pochvaly a podpory, tak díky tomu dítě získává sebedůvěru a získává také samostatnost. Ta pochvala, co bývá největší potíž u ní, tak pochvala bývá velmi často dávána tak jako obecně. Jo? A měla by, aby měla smysl a aby opravdu toho dítě získalo tu sebedůvěru a pocit vlastní důležitosti té zdravé, tak by ty pochvaly měly být udělovány osobně, za mě konkrétně, osobně já dávám pochvalu tobě za to, že se mi fakt líbí a teď cokoliv, jak seš schopnej se třeba i uklidit hračky, jak jsi schopná se připravit na výuku, jak něco. Ve chvíli, kdy řekneme dítěti, ty jsi šikovný nebo ty jsi šikovná, tak je to velmi obecné. A v té chvíli, když pak to dítě něco pokazí nebo se mu něco nepovede, tak opak je to, že je nešikovný. A tady toto velmi často vede k tomu, že ty děti potřebují být skvělí úplně ve všem. Jinak by měli pocit, že velmi selhávají. Takže z toho důvodu ty pochvaly a ty opory by měly být dávány konkrétně, osobně za mě, já tě chválím za něco. A pozor velký,
i když u těch malých dětí to nebývá takhle časté na tom prvním stupni, setkáváme se s tím více potom na druhém stupni, že ty děti, které v dětství nebyly chváleny, tak oni jak kdyby nemají otisk v tom nervovém systému té pochvaly. To znamená, oni to neumí ani přijmout. Oni vůbec neví, jak na ten daný v ten daný moment, jak reagovat. Oni se často cítí trapně, nebo to zhodí, nebo to nějak zesměšní, zbagatelizují to naše ocenění, protože oni vůbec neví, co si s ním počít, protože to jakoby neznají. A ještě taková jenom poznámka, co se týče doteku, zase v předškolním vzdělávání a v mladším školním věku určitě ty doteky jsou častější. Já když přijdu mezi prvňáčky, nebo teď jsem i mezi třetíáčky, já jsem s nima pracovala, tak najednou kolem mě je hrozen těch dětí a všichni mě začnou objímat. Já jenom jsem velmi opatrná na tu práci s těmi doteky. A u těch starších dětí obzvláště, u těch malých samozřejmě tam je to ještě trošinku takové jakoby posunuté, ale ty hranice toho dotýkání, ale velmi opatrně na to. Určitě bych doporučovala se skoro téměř jako úplně, třeba hlavně u dětí, které neznáte, vyhnout nějakému poklepávání na hlavě, i takovému tomu zdánlivě jakoby bezpečnému, že dítě projde tak na něho nějak mu poklepu, protože tam máme velmi mnoho vzpomínek na doteku, co se týče tady té kůže, pokožky hlavy. Takže tam bych byla velmi opatrná, tam se může velmi rychle něco v tom dítěti vybavit, může mu to být nepříjemné. A samozřejmě pokud to dítě znám a ono se na mě vrhne a já mu dám takový jako pevný, bezpečný dotyk třeba mezi lopatky nebo ho pohladím, jo, lehce po zádech, tak to jsou všechno dotyky, pokud ty děti znám, které bývají většinou bezpečné. Tak a potřeba limitu, tady nám to trošičku se nahustilo, je to jedna z nejdůležitějších potřeb a určitě ty problémy, které ve škole, s kterými se potkáváte, tak ve většině případů souvisí s tím, že dítě nemá zdravě nastavené hranice a limity. A zase tady je ta potíž v tom, že škola jako instituce by měla umět nastavit limity dětem ve velké skupině, protože rodič většinou nemá možnost to udělat, on se nepotkává s dětmi, když jsou ve skupině 20 dětí, takže on neumí svoje děti toto je naučit, ale co by měl rodič umět, tak naučit pracovat s limity v té malé skupině, to znamená v malé rodině, o pár členech a pokud to dítě má správně nastaveno z rodiny, tak si to bude umět nebo může, má velké předpoklady, aby si to umělo převést i do práce v té třídě. To znamená, když se bavíme o limitech, tak je zásadní uvědomění, které ty děti potřebují vysvětlit a to, že limit není sankce, že to není trest, tak jak bývá někdy špatně uchopováno, ale že to je takový prvek, který mi v jednu chvíli v něčem brání, ale taky zároveň mě před něčím chrání. To znamená, že třeba pro mě je teďka limitem oblečení. Jo, ono mi teďka oblečení mi teďka brání v tom, abych třeba případně dělala nějaké pohyby, jo, nebo něco, i když to moc nebrání, ale když třeba já nevím, bych byla v práci a seděla v sukni, tak mi určitě to oblečení bude bránit, abych dělala nějaké roznožky, ale zároveň mě před něčím chrání. To znamená, teďka mě chrání před nahotou, před zimou a udává mi nějaké hranice. A toto je potřeba dětem vysvětlit, že ve chvíli, kdy bude nějakým limitem něco, tak je to něco, co mě v jeden moment v něčem brání, ale zároveň před něčím chrání. A když toto dítě vhodně pochopí, tak je to fajn, protože mu to naučí se orientovat v tom, co je třeba dělat, co třeba dělat není, co je pro mě ohrožující, co ne. A také to dává tomu dítěti možnost a schopnost rozpoznat svoje hranice, i svoje hranice svého těla, svoje síly a svoje možnosti. Protože my se rodíme s takovými dvěmi základními silami. A je to síla tvořit a zároveň síla ničit. Opravdu tady tyto dvě síly jsou v každém z nás přítomny. A my díky tomu prožívání v průběhu vývoje a díky práci s hranicemi a s limity, si potřebujeme začít, že obě dvě ty síly, obě dvě ty možnosti něco vytvořit, zároveň něco zničit, prostě mít tu moc, že jsou naprosto zdravé, ale musí mít nějaké hranice, musí být nějak kontrolovatelné.
A uvádím vždycky příklad kluziště. Když si představíte, když, teď už bohužel to děti moc nezažívají, ale já, jak jsem z vesnice, tak my jsme v zimě prostě vyrazili na potok nebo na rybník. A pak, až když jsme začali jezdit třeba do Olomouce, tak jsem teprve zjistila ve městě, že tady je nějaký jako zimní stadion, který má ty mantinely, jo, že se tam najednou takhle jako nějak bruslí v kruhu, pak se pískne a otočí se to. A my jsme bruslili na potoku nebo na rybníku úplně jinak. My jsme prostě vlezli na ten rybník a teďka jsme tam měli vymeteno třeba od hasičů nebo od rodičů nějaký plácek, kde můžeme být, ale jsme věděli, že tam jako za ten vymetený plácek bychom neměli. To byl nějaký náš limit. A bylo to v pohodě. Samozřejmě jsme zkoušeli, co se stane, co je zatím. Někdo míň, někdo víc měl potřebu zkoušet, co je za tím vymeteným prostorem. A stejně tak, když jsme na tom zimním stadionu, tak nám tím limitem jsou ty mantinely. To znamená, oni nám v jeden moment brání v něčem, ale taky nás v něčem chrání. Ten mantinel, ten limit v podstatě mě brání v tom, abych se rozjela kam chci, ale zároveň mi chrání v tom, abych, když se rozjedu kam chci, tak abych si rozbila hlavu tam o sedačky nebo o plexisklo v bufetu, protože mě to zastaví. Je to vlastně ta bezpečná hranice toho, kde je ještě to kluziště, kde je ještě ten led. Ale když dítě vypustím na otevřený rybník, nic mu k tomu neřeknu, ani mu tam nevymetu nějaký prostory, jakoby limit, tak možná to znáte sami, tak my, když jsme se něco takového se nám stalo, tak my jsme tak jako chvilku bruslili, no a po chvilce jsme začali dělat co? Po chvilce jsme začali najíždět ke břehu a začali jsme těma zoubečkama zjišťovat, kde to ještě ten led drží a kde už ne, kde už bychom se možná mohli propadnout. To znamená, tady ta potřeba dětí zkoumat, kde to ještě jde a kde ne, zejména u dospělých, kde ten rodič ještě vydrží a kde ne, je úplně přirozená. A dítě, které to dělá v určitém vývojovém období, je naprosto zdravě vyvíjející se jedinec. A na nás, na dospělých, ať už doma vlastní děti nebo v té práci ve škole, je potřeba těm dětem dávat. Jak moje kolegyně, jsem si dovolila tady citovat moji kolegyni, která jednou mi řekla, že by ty hranice bychom dětem měli dávat pevně, ale s láskou. Když se podíváte dneska na mantinel, na stadionech, kde se jezdí třeba hokej, kde se hraje, tak když ten hokejista narazí o ten mantinel, tak dřív se tak jako sesunul dolů. A teďka jde krásně vidět, ty mantinely jsou nově děleny z takových jako měkkých materiálů. A oni opravdu toho hokejistu tak jako jak kdyby vrátí zpátky do hry. To znamená, oni jsou jako pevný, ale pořád je tam nějaká, řekněme, s nějakou jako láskou, jako navrací toho jedince do té hry, že ten jedinec, když do nich narazí, tak si prostě úplně nerozbije hlavu o ten tvrdý povrch. To stejné by mělo být s těmi limity a hranicemi u dětí. To znamená, my bychom jim měli stanovovat pevně, ale láskyplně v tom, co ty děti jsou schopni zvládnout. To, jak to můžu dělat, tak to můžu dělat skrze třeba to, že dětem vysvětlím, že když něco udělá, tak ten způsob toho chování, třeba jak to udělal, nebo ten projev, v pořádku není, ale on ano. To znamená, něco zprovedl, ty jsi v pořádku, ale ten způsob toho chování ne. Je rozdíl, když ti řeknu, mně se nelíbí, co jsi teďka udělal, anebo mu řeknu, ty jsi škaredý kluk, toto hodnej kluk nebo hodná holka nedělá, protože dítě není schopno změnit sebe jako hodnou holku. Já neumím být jiná, jako jestli jsem hodná nebo zlá holčička, to nevím, ale neumím být jiná, ale umím případně změnit. Když mi někdo řekne, toto nedělej, to se mi nelíbí, to mi není dobře, tak ten projev chování já změnit můžu. A zase to je něco, kdy těm dětem můžeme zdravě nastavovat limity jejich sebepřijetí a toho, že se nemusí ztotožňovat, ano, jsou zodpovědní za svoje činy, ale tím, že oni jsou oni a ty činy trošku oddělíme, tak jim můžeme pomoct na ty činy dostat náhled a naučit je měnit. Že se nemusí ztotožňovat s tím, když udělají něco špatně, protože pak velmi často to dítě sklouzne k tomu, no já jsem špatný, já dělám pořád všechno špatně a třeba to dítě nemá schopnosti, nemá energii, nemá kapacitu na toto dělat jinak. Takže tady toto je něco, co i vy ve škole můžete opravdu těm dětem tady v tomto velmi pomoct. A jak poznáte vůbec, že to dítě potřebuje v této potřebě pomoct, že nemá dobře nastavené limity? Určitě to znáte velmi dobře sami z vaší praxe. Dítě z bezlimitních rodin opravdu bude zkoušet, co vydržíte, co ještě na nás může. To dítě bude zkoušet a testovat naše hranice, protože je nemá doma nastavený. A pokud někde může dělat všechno, tak
najednou, a to možná znáte u prvňáčků nebo do školky, když přijde dítě, najednou nechápe, co po něm my chceme, jako nějaký limit. A teď se vzteká vůči tomu. A ten vztek je jenom naprosto přirozená reakce na to, že najednou mi někdo zabraňuje, jo? Najednou mi tam někdo dá ten mantinel na to kluziště, když já jsem zvyklý bruslit úplně kdekoliv, kde chci. To znamená, my potřebujeme hodně pracovat i s těmi emocemi a zase vysvětlit tomu dítěti, je úplně v pohodě, že se vztekáš, je to v pohodě, ale ten limit je prostě tady. Ale jako klidně se můžeš vztekat nějak bezpečně, abys neublížil sobě ani ostatním, ale tady je ten limit. A to je to pevně, ale s láskou. S láskou, že chápu, že se může vztekat, ale pevně, že si stojím za tím limitem. Dítě, které je z přehnaně limitní rodiny, takové to, které opravdu se musí dovolit o všechno nebo se bojí nějak projevit, že tam je jako hodně těch limitů, tak velmi často takové děti, zase poznáte třeba v první třídě, první, druhé třídě hodně tak, že si vytváří svoje vlastní limity. Oni najednou začnou jak kdyby sekírovat někoho jiného v té škole, začnou třeba ostatní spolužáky, anebo i vůči vám, když mu nastavíte nějaký limit, tak třeba nebude poslouchat, co mu nastavujete. Začne si prostě vytvářet svoje vlastní pravidla. A děti, které, jak už jsem zmínila, které žijí v takovém tom přehnaném luxusu těch možností, a k tomu ještě třeba doplněno o to, že nemají tolik jakoby limitu, opravdu můžou všechno, i třeba z finančního hlediska, můžou si dovolit všechno nebo můžou všechno vyzkoušet, tak tady tyto děti mají velké sklony k tomu limity vyhledávat. A zase jenom z toho důvodu, že náš nervový systém má tendenci k tomu zjišťovat, kam až může zajít. Jo, proto velmi často děti, a to není případ té vaší věkové skupiny, ale velmi často ty starší děti potom vyhledávají třeba adrenalinové sporty, nebo dříve hodně frčely ty youtuberské výzvy, nebo já nevím, se nějakého klienta, který pravidelně vysel někde na zábradlí z nějaké výškové budovy, protože zjišťovali, kdo vydrží jako se držet někde díl nějakého zábradlí. Prostě testují, co ještě je možné, co ještě v podstatě můžu vydržet. A proč to tak vůbec je? Tak na té symbolické úrovni je to z toho důvodu, že my fakt potřebujeme stát nohama na zemi, ale najednou kolem sebe vidíme, jak ten vesmír je neskutečně velký, co všechno je možné, kolik můžeme mít záliv, vášní, jak vlastně to může být až jako takový nenasytný. A ty limity jsou něco, co nám pomáhá se v tom nestratit. Jo, i v bříšku maminky zase, když děťátko koplo tu maminku, tak většinou dostalo nějakou odezvu. Většina maminek si hned položí ruku na to bříško, jo, nebo někoho zavolá, že to miminko koplo. A to je přesně to, co se pak děje i v tom dospívání. Já něco udělám a dostávám nějakou reakci a potřebuju a můžu se díky tomu začít nějak vztahovat sama k sobě a k těm věcem. Proto je ta potřeba limitu úplně zásadní a troufám si tvrdit, že to je jedno z nejčastějších takových ohnisek problémů, s kterými se vy, ať už v předškolním vzdělávání nebo u těch maložků na základní škole můžete potkávat, že opravdu nemají dost dobře ty limity nastavené, nemají je zpracované a je to hodně dáno tím, zase v čem vyrostli jejich rodiče. Jo, jak byli vychovávaní jejich rodiči, jaké oni měli zkušenosti s těmi limity. A zase, když ten rodič často je z přehnaně limitní rodiny, tak pak bude mít tendence těm dětem ty limity vůbec nedávat. Jo, při jim chce dát tu volnost, kterou on neměl. A, takže tady s tím se dá taky potom velmi hezky pracovat. A, každá tady z těchto potřeb, kterou jsem vám popsala, pokud je silně neuspokojená, tak už je to opravdu na práci s nějakou terapeutickou. To znamená, budete-li mít pocit, že vaše děti ve škole mohou být něčím ohrožené, ať už třeba nejčastěji tam asi nejvíc můžete reagovat na tu potřebu toho bezpečí. Fakt vidíte, že je takové to dítě jako vyukané, takové pořád jakoby ve střehu, bojí se. Tak určitě se nebát a v rámci té školy, v rámci nějaké vaší struktury opory a potřeby, které poskytujete těm dětem, nějak jako zaintervenovat, nějak oslovit rodiče v bezpečném prostředí, bezpečně nějak oslovit a případně jim doporučit třeba nějaké odborníky. Ale já bych vám teďka ještě velmi ráda ve zkratce řekla, jak vy můžete v rámci té školní praxe pracovat tady s těmi potřebami. Věřím, že většinu toho děláte, jenom je fajn si uvědomit, že to je vlastně ono, že to je to, když to dělám vědomně, když fakt si na tom uvědomím, že tím můžu třeba tomu dítěti pomoct a tu
nějakou potřebu mu lehun se třeba dosytit, tak je fajn to dělat jakoby vědomně, ale fakt věřím, protože s mnoha těmi věcmi pracujete. Ty věci jsou velmi jednoduché a někdy vypadají až jako úplně banálně. Možná vás napadne, že třeba říkám úplně nesmysl, že díky tomu přece nemůže to dítě si uspokojit nějakou potřebu, ale opravdu může. A často jsou to malé drobnosti, jak těm dětem můžeme pomoct. Já jsem vám tady uvedla několik jenom krátkých takových možností a lehce se vám o každé zmíním. Například to, co vy můžete s dětmi dělat ve školce nebo i na prvním stupni, tak vy můžete pomocí různých dek, polštářů nebo provázků. Já mám třeba lano, mám bavlnky, mám vlnu nebo mám takovou huňatou, takové huňaté smotané, jak to říct, no prostě jako lano s příjemné měkké vlny. A vy můžete těm dětem v rámci kolektivu nebo konkrétně tomu jednomu danému třeba jedinci, vy mu můžete dát možnost procítit, jaký to je, když má svoje místo. Když má třeba svoji deku, na kterou si může vzít oblíbenou hračku. A toto můžete plošně třeba dělat, já nevím, jednou za týden nebo nějaké frekvenci, jak se vám bude chtít, s úplně celými kolektivy. A opravdu z mých zkušeností můžete se potom setkat s obrovským sklidněním v rámci té skupiny. To znamená úplně prakticky. Můžete dětem, máte-li tu možnost, poskytnout nějakou deku každému, nebo si může přinést svou oblíbenou deku, svůj polštář a dáte jim vybrat, ať si každý teďka sedne na nějaké své bezpečné místo. I vy si sednete na nějaké bezpečné místo. A každý si může do toho bezpečného místa, na tu deku, na polštář, si sebou vzít nějakou třeba oblíbenou hračku. Nebo můžete spolu s tím provázkem, máte třeba obrovský klubko vlny, tam je asi 200 metrů a já to vždycky držím a každý to dítě jde a vezme si kus jakoby toho provázku, někam si s tím stoupne a to další vlastně pokračuje a odmotává si a vytváří si kolem sebe takový jako nějaký prostor, nějaké bezpečné hranice, v kterých je jim dobře. A vy jenom necháte to dítě, aby se v tom trochu rozhlídlo, aby se tak jako podívalo, jaký to pro něho je, když má možnost a ví, že mu nikdo na tom bezpečné místo nepřijde. Že tam teďka může být sám. Že tam má svoji hračku, s kterou si může hrát. A necháte tam chvilenku to dítě tak jako pobít. A toto opravdu i během pár minut, 10-15 minut, může způsobit v těch dětech, které třeba zrovna nemají uspokojenou tu potřebu toho místa, obrovský věc. Jim se tam najednou vytvoří otisk. A jakoby ten jejich nervový systém bude pak schopen si to vyhledávat sám, teďka velmi jako zjednodušeně se omlouvám za tu velkou jednoduchost, ale velmi zjednodušeně řečeno. Takže opravdu toto je třeba jedna z věcí, kterou můžete dělat. Nebo si to dítě můžete venku si namalovat, můžou někde stát, perfektní práce s křídami, můžou si prostě namalovat svůj nějaký prostor, svůj nějaký království, nebo si můžou stvárnit to království třeba na papír, jaký by bylo jejich místo, jejich, co by tam potřebovali, aby jim tam bylo dobře. Když by měli osídlit ostrov, co by tam všechno potřebovali. A toto jsou moc hezká práce, která je zároveň i bezpečná. Tam tomu dítěti nemáte moc možností, jak třeba ublížit, jak ho retraumatizovat. To znamená, je to bezpečné zase, jak říkám, i pro vás, jako pro vyučující, i pro to dítě. Potřeba toho sycení, to znamená těch podnětů, výživy, je zase o tom, že to dítě je schopno navázat vztah samo se sebou a je schopno tím pádem si uvědomovat, co se v tom těle děje. Tady už bych byla trošičku jakoby opatrnější, protože někdy těm děťátkům není úplně třeba dobře, tak tam bych do toho úplně, když víte, že dítěti něco bolí, něco mu je, tak bych úplně moc nenechávala v prožívání těch emocí, ale třeba jenom lehce, po obědě, když maložky ve školce necháváte spinkat, tak jenom ať si třeba pohladí bříško, ať si uvědomí, jaký by tam třeba teďka bylo zvířátko, jaký by po tom obědě tam, jestli by tam byl, já nevím, rozdužený pes, nebo by tam spinkal medvídek mýval, nebo co by tam prostě bylo, co by značilo, jak se vlastně cítí. A už jenom totiž to pojmenování toho, co tam je, pomůže tomu dítěti k nacítění se na sebe. A zase to nacítění na sebe mi umožňuje větší kontakt samo se sebou. A pak to mnohem líp funguje i v té skupině třeba těch dětí. A co určitě si myslím, že děláte, s čím pracujete, jenom jsem to tady zmínila, tak obrovskou, opravdu velmi důležitou práci jsou práce s příběhem, kdy můžu dětem skrze pohádky, skrze příběhy, různé
různé zážitky, můžu ukazovat, jak se dají jednotlivé situace řešit, jaké jsou možnosti třeba dokončení toho příběhu nějak jinak, jak by se taková typická pohádka o ošklivém kačátku, jo, na které se dá obrovské množství věcí ukázat, můžete to stopovat, tu pohádku, můžou ty děti něco sehrát, můžou říct, jak se cítí, taky si na to můžou vyzkoušet, že když má někdo smutek, nebo je někdo jiný, nebo se někdo vzteká, že to je úplně v pořádku, že to jako patří k životu, že to je v pohodě a že se to dítě může cítit bezpečně, i když zažívá něco takového. Ale zase můžu skrze i ten příběh, který většinou byl bezpečný, tak pak je to i pro to dítě bezpečný se ztotožnit třeba s někým z toho příběhu. Tak díky tomu můžu tomu dítěti nabídnout ty možnosti, jak se ty dané věci mají řešit, že se pak ty děti nemusí stahovat nebo naopak moc expandovat třeba do nějakých afektivních záchvatů nebo výbuchů. A co určitě vám doporučuji, a zase věřím, že pracujete s pohybem, ale opravdu ten je velmi zásadní. Dětem v dnešní době, co bych asi řekla, co nejvíce chybí, tak jim chybí přirozený pohyb, přirozený hraní. My jsme chodili hodně do školy pěšky, ze školy pěšky, teďka jsou děti hodně do školek a do škol vozeny autem, to znamená, jim chybí takový ten naprosto přirozený, bezpečný pohyb na když ten nervový systém během dne je nějak rozbrnkaný, nějak takový vyaktivovaný třeba stresem nebo něčím, tak my ho potřebujeme nějak jako deaktivovat, nějak sklidnit. A nejzaručenější je bezpečný přirozený pohyb. A ten dětem dneska chybí. Spolu, když se k tomu ještě přidá třeba technika, tak ty děti jsou vtaženy do úplně jiného světa a ten náš nervový systém na to není připravený. On tu techniku tady má posledních pár desítek let, ale miliony let žil v podstatě v přírodě. To znamená, my se fakt potřebujeme navracet i k takovým těm bezpečným našim kořenům, což může být jakákoliv práce, kdy si děti hrají na zvířátka. Když jim pustíte třeba na YouTube hudbu nějakou z džungle od někud a oni si zahrajou na nějaký oblíbený zvíře. Pak to různě začnete třeba zpomalovat prostě, nebo zrychlovat, prostě jakkoliv pracovat s tím pohybem. Nebo ty děti necháte dělat nějaký zvuky, nebo jim dáte možnost si vyrobit nějaký bunkr. Někam se můžou schovat. Úžasná třeba je hra na schovávanou, jo, je velmi podceňovaná, ale i to, že to dítě má možnost si říct, kdy se ukáže, kdy ne, kdy opravdu, když se schová třeba někam do bunkru, jestli tam může zůstat, nebo jako jestli může vylézt a tak. To všechno dává těm dětem možnosti stát se víc sebedůvěřivým, víc se zdravě, taková ta zdravá autonomie a pomáhá jim to a bezpečně pracovat s těmi jednotlivými potřebami. Jo, to znamená opravdu ta třeba konkrétně, když se pobavím o té práci, když si děti fakt hrajou na ty třeba na zvířátka a tak, tak se, oni se najednou můžou projevit. Oni můžou zjistit, v čem jim je dobře a pro vás je to taky velmi hezká reflexe toho, jak se ty děti cítí. Jo, je rozdíl, jestli vám tam bude chodit z 20 dětí 15 lvů, a nebo tam bude pár lenochodů, a nebo tam bude nějaký úplně takový jako skleslej, teďka nic nenapadá, nějaký takový pomalý zvířátko, takže je to i velmi pěkná aktivita, která třeba právě může být součástí těch rituálů. Si můžete třeba každé pondělí s těmi dětmi v rámci nějakého komunitního kruhu nebo nějaké skupiny udělat takový uvítací rituál a na tom zjistit spoustu věcí. Nebo ukončovat si každý den. Opravdu pracovat i s těmi pravidelnými, bezpečnými rituály. To je všechno to, co dětem dodává potřebu jistoty, potřebu bezpečí, potřebu umístění, zároveň je to sítí a je to taky nějaký limit. A je tam samozřejmě i ta podpora toho vyučujícího, že vás tam vidí, že vás tam vidí stát. A toto všechno mohou opravdu být takové jemná dosycovadla. Pokud ty dětičky nemají nějakou potřebu uspokojenou, tak toto jim může velmi, velmi pomoct. Tak, máme 18:10, tak lehonce jsem přetáhla o 10 minut. Tady máte použité zdroje, určitě těch možností, kde získat informace mnohem, mnohem více. Já vám na začátek, pokud by vás to zajímalo, fakt doporučuji od Zdeňka Matějčka. Je to taková hezká, útlá, modrá knížka malá, v které máte veškeré informace, které jsou stále platné, když už jsou několik desítek let staré, řekněme, ale pořád nám fungují. Takže milí posluchači, vám mnohokrát děkuju za pozornost. A teďka jenom vypnu prezentaci, přihlásím se, ať vás vidím. A pokud máte jakýkoliv dotaz, tak vás poprosím, ať zvednete případně ruku a můžeme
můžu vás vyvolat, takhle řečeno, a můžete se na cokoliv zeptat, pokud máte k čemukoliv jakoukoliv otázku. Já ještě jenom rozkliknu tady. Rozkliknu chat, tak jenom kdokoliv z vás, kdo by se chtěl hlásit, tak se klidně přihlaste a já zatím jenom přečtu si otázku, jestli na ní budu moct odpovědět. Řeknete prosím něco o dětech, které mají přeplánovaný volný čas, koníčky, výlety do USA, Francie. Ve škole jsou nesoustředěné, unavené, nelze je zaujmout, všechno je pro ně nudné, ve škole chtějí hlavně být baveni hrami. Rodiče se opakovaně hájí tím, že pro své děti chtějí co nejvíce podnětů. Jo, děkuji za tento dotaz. V podstatě myslím, že jsem možná částečně odpověděla, toto bývají velmi často děti. V dnešní době, když mi přijde třeba 12-letý, 13-letý dítě, tak a je třeba velice úzkostný nebo má nějaký onemocnění opakovaný, chronický. A já se zeptám, jak tráví volný čas a to dítě mi v podstatě řekne, že volný čas nemá, že jeho volným časem je sobota odpoledne, protože má každý den kroužky, protože v neděli už se připravuje, v sobotu ráno uklízí pokoj. Tak pak jsme většinou velmi rychle u příčiny toho problému. A je to z důvodu toho, že i když jakoukoliv aktivitu, kterou my vytváříme, tak do určité míry je to, nazýváme to aktivace pro ten nervový systém. To znamená, ten nervový systém se musí nějak jakoby napojit, nějak nahodit. A i když dělám něco, co mi je příjemný, tak pořád je to nějaká forma té aktivace. A dítě, když nemá ten přirozený volný čas a nemá možnost se úplně normálně nudit, nemá možnost takový to lelkování, jakože prostě nevím, nemám prostě co dělat, tak jdu něco vymyslet. Tady z toho, z té nudy, z té kreativity, z toho jakoby nic, pardon, z toho nic, pak vzniká největší kreativita. Ale když ty děti mají přesně rozplánovaný program, když mají, já znám spoustu dětí, které v 6 letech navštívili 3x tolik zemí, co já a ví toho o světě mnohem víc, protože prostě za nás třeba se tolik do světa nejezdilo. A ty děti jsou velmi tím zahlceny a oni nemají často ani prostor to jakoby integrovat. Proto potom nám sedí ve škole a jsou buď vyčerpaní, mají poruchy pozornosti, anebo jak kolegyně psala, prostě nezaujmete vůbec ničím. Chtějí být zaujatí jenom nějakýma perfektníma peckovýma hrama. A když jim dáme prostor pro to, aby něco vymysleli, tak často neví, protože jsou, neumí být, já tomu říkám, samozabavovací. A to, že dítě umí být samozabavovací, znamená, že mu dám prostor pro to, aby prostě něco vymysleli. Aby si sami něco vymysleli a oni to umí, děti. Oni, když si vezmete dítě v kočárku, tak ono se dívá, kouká, rozhlíží a pak najednou si začne hrát s čímkoliv. Jo? Nebo děti jsou vděční, já nevím, za vařečku nebo za cokoliv a najednou zjistí, co se s tím všechno dá dělat. Ale když jim toho s prominutím jako nacpu před ten čumáček jako hrozně moc, tak oni pak vůbec neví, co si mají vybrat a vlastně nejsou už pak schopni ani nic jakoby vyprodukovat sami. Takže tady jako chápu rodiče, že chtějí pro svoje děti v úzovkách to nejlepší, ale ne vždy to, že jim dám toho nejvíc a dám těch možností co nejvíc, tak ne vždycky je to to nejlepší. Tak nevím, jestli jsem aspoň částečně odpověděla kolegyni na tady ten dotaz, ale opravdu bývá teďka velmi časté, takže jenom pokud to jde, tak i třeba vaše vlastní děti nechte je, ať se nudí, ať se chvilku nudí a ať z toho něco vymyslí. Jo, oni se možná budou cukat a nebude jim to příjemný a budou vzteklí a znudění, ale věřím v to, že po čase se to naučí, to fakt to nejcennější a je to taky to, co pak učí dospělosti nebo ten že umím být sama ze sebou. Že když se chvilku něco neděje a není chvilku zvnějšku nějaká zábava, nepřichází zase nějaká aktivace zvnějšku, tak já to dám, protože já se umím nějak zabavit sama ze sebe, jako ze sebou zevnitř. Tak, ještě se jenom podívám, tam nějaké otázky. Jo, děkuju za děkování, to je milé, děkuju. Jo. Ještě tady, jak pracovat s holčičkou z dětského centra, která má neustálou potřebu děti napadat a škrábe. Pokud tady vám asi nedám teďka na této platformě úplně uspokojivou odpověď, ale minimálně vás navedu. Pokud děti napadají druhé, pokud koušou, škrábou, štípou,
opravdu třeba někdy děti mají až obrovské jakoby kousance, tak ve většině případů je to jenom touha po pozornosti, získat pozornost, ale ty děti neumí získat nějakým bezpečným způsobem. Takže tady určitě je to takový i nějaká forma jako značkování, jo? Že to dítě, jak říkáte, ona, že ani nečeká na odezvu, tak prostě jdu a jenom tak jako něco udělám, aby se o mě vědělo. Jo? A u těch malých dětí je důležité si uvědomit, my to umíme říct třeba slovně, ale oni nemají ještě vyvinuty všechny struktury mozku, takže oni používají to, co umí. No a co malé děti umí ve školce? Umí používat pusu, umí používat nechty, prsty, nebo kopat, jo? Něco takového. To znamená, že tak, a ještě píšete, že vám přijde, že potřebuje upustit přepětí taky. Jo, opravdu tam, pokud je aktivace velká v tom systému, ona potřebuje jít nějak ven a většinou jde buď do věci, ale spíš jde do lidí, protože ty dají nějakou odezvu, ty dají tu pozornost. Takže tam bych to určitě už toto řešila přes rodiče a směřovala bych je k nějakému odborníkovi. Toto je něco, kdy vy jako ve školce, jako pedagogičtí pracovníci můžete udělat to, že těm dětem třeba dáte možnost se, jo, z dětského centra se omlouvám, ale tak i tam by snad měli mít nějakou péči, jo, psychologickou, protože toto už si myslím, že je mimo ty vaše kompetence toho, co můžete jako vyučující zvládnout, ale co určitě můžete udělat, můžete poskytnout nějaký jiný zdroj toho, té deaktivace toho přepětí. To znamená, nemusí to být do dětí, ale můžete cíleně jí dát, já nevím, polštář nebo něco a udělat to s ní. Pojďme spolu zkusit škrábnout, jaký to je ten polštář a jaký to je, když teďka trochu škrábneš mě. Jo, a hovořit za ten polštář, hovořit za vás, jaký to je pro vás, že to škrábnutí není příjemný, ale dát tu možnost, aby směřovala případně ty takový ty nějaký projevy na něco jiného. Tak to jenom tak krátce, omlouvám se, asi to není úplně zcela vyčerpávající, ale alespoň takhle, opravdu dávat ty možnosti, trošinku si s tím hrát, jo, hrát si s tím, že fakt můžu poskytnout třeba ten polštář místo spolužáka a jenom se zeptat toho dítěte, jaký to je. A už jenom toto v tom dítěti zbudí pocit, že ho respektujeme, že ho slyšíme, že ho vidíme, že máme zájem mu pomoct. A i když mu třeba nepomůžu, i když je bude furt lepší kousat a škrábat do spolužáka než do polštáře, tak minimálně to dítě opravdu cítí, když to neumí popsat slovně a i když na to často nevypadá, ale opravdu cítí, že ho beru, že se snažím a to je něco, na čem se buduje ten vztah, protože tam je potom ten respekt vůči tomu. Tak ještě jenom jsem tam viděla ještě jednu od paní Zuzany. 4,5leté dvě holčičky z různých rodin řeší podobnou situaci v rodině, rodiče se rozchází. Prosím o radu, jak těmto dětem přistupovat, když vidím, že jsou unavené a uzavřenější, jakoby v depresi. Snažím se je víc zmazlit, brát si je k sobě na klín, věnovat jim pozornost. Děkuji. Určitě, pokud je tam svolení od rodiny, já se tady k tomuto třeba i za mnou se chodí některé děti pomazlit před vyučováním, když mají třeba zvýšenou úzkostnost kvůli separaci od matky v první třídě, ale já se teda vždycky, i když to dělá paní učitelka, tak vždycky doporučuji pobavit se s rodičem, jestli s tím souhlasí a opravdu někdy to pomazlení, jo, dát tam třeba i plyšáka nebo třeba zabalení do deky, trošinku tam stačí tam jakoby být s tím dítětem, aby vás zase vidělo, aby cítilo, že tam je nějaká osoba a to, když se rodiče rozchází, to je prostě strašně těžký pro to dítě a to dítě tam může mít spoustu fantazí, že za to může samo, jako ono samo, že to je jeho vina a tak podobně. A tam často tu situaci vy nevyřešíte, ale vy tam můžete jenom být jakoby podpora. Jo, že tam nečekat od toho, že tomu dítěti to úplně teďka mu pomůžete, že mu bude skvěle, ale nebrat si na sebe takový nároky, ale vy tam opravdu můžete sloužit jenom jako článek, ke kterému se může vztahovat, když tomu dítěti není dobře, jako být tam pro ně. To opravdu, opravdu velmi často stačí. Pravdu. Jenom vidím zvednutou ruku. Paní Evo, chvilenku mi vydržte, jenom odpovím ještě tady na jednu otázku z chatu a hnedka vám dám slovo. Takže ještě tady vidím chlapec, předškolák, neumí pracovat s hlasem, jeho hlas je tak výrazný, že ruší celou třídu. Ostatní děti
se jej snaží překřičet, takže ze třídy je cirkus. Je nějaký způsob, jak ho stišit, poutá tím pozornost, vím to, ale už je to nesnesitelné. Já bych paní kolegyně udělala to, aby si s tím zase šla trošku pohrát. A já bych si ho vzala někam a dala mu možnost, aby s tím hlasem pracoval, jak potřebuje. Jo, on opravdu očivně se potřebuje možná nějak jako projevit, jo, nebo jak píšete, strhává s tím, tím pozornost. A on potřebuje mít možnost tu pozornost získat nějak jinak. A do té doby, dokud ji nezíská nějak jinak, tak bude využívat jenom ty možnosti, které zná. A pokud teďka je pro něho nějakým způsobem v uvozovkách dobré a přínosné, že má, jo, píšete, že ze třídy je cirkus, to znamená, má nějakou pozornost a někdy i ta negativní pozornost je daleko lepší než žádná. Takže já bych mu dala, jednak bych se ho snažila navádět k tomu, že ta pozornost může přicházet i někudy jinudy, než tady tímto, a do té doby bych mu dala nějakou možnost, aby se jako projevil hlasově. Takže já nevím, jestli máte možnost třeba s nimi do tělocvičny nebo někam ven a já bych udělala nějaký hlasový cvičení. Jo, nebo když si zahrajete na zvířátka, tak asi vás napadá, jaký on by byl zvíře. To by možná, nevím, byl pavián nebo nějaký slon urvaný, ale dát mu ten prostor a pak to oslovit, že když se hraje na zvířata, když se hraje nějaká hra, kde je potřeba silný hlas, takže to je pecka, že on je tam dobrý. Ale když je potřeba se stišit a zase můžete udělat hru, kdy pavián, kdy ty zvířátka řvou úplně naplný hlasy a pak to trošinku stišují a prostě si takhle hrát s tím hlasem, aby zase měl otisk, aby tam měl ten otisk toho, že ten hlas může využívat i trošku jinak a že je fajn, že ho má, protože když je potřeba zařvat a něco udělat v té třídě, tak on to umí, ale nemůže řvat pořád. Takže takhle tady s tím bych si tak trošičku já hrála, jestli takhle stačí. Jenom tady byla otázka, jestli jdou nastavovat limity autistickým dětem, jdou. Jo, jdou limity nastavovat všem dětem, jenom samozřejmě u autistických dětí a u veškerých poruch autistického spektra nastavujeme je jinými způsoby. A tam bych určitě doporučovala obrátit se na jakékoliv speciální centrum, které se tady tímto zabývá. Jo, tam bych určitě, nemějte na sebe nárok, že to musíte umět a vědět. Tam si rozhodně nechte poradit, protože co autistické dítě, to úplně jiný potřebný přístup. Takže tam bych se i já bála říct nějaký jako univerzální princip, univerzální postup. Děti s ADHD s neklidem, jaká potřeba není možná plně uspokojená? To je moc hezká otázka, to by bylo tak na samostatný webinář, tak možná bychom mohli ještě vypsat nějaké takové téma. U dětí s ADHD tam v podstatě ty děti se neumí dostat do klidu a do bezpečí. Jejich nervová soustava je neustále, když to řeknu jednoduše, ve stresu. Ona je neustále v pohybu a neustále čekuje, obhlíží, co se kolem děje, proto, a to je tak vyčerpávající, proto ty děti neumí zaměřit pozornost jedním směrem, protože oni tak si všímají toho všeho, co se kolem nich děje, takže tam většinou bývá neuspokojená z nějakého důvodu, neuspokojená potřeba i toho bezpečí, když to takhle řeknu jako velmi jednoduše. Takže já vám mnohokrát děkuju. Moc děkuju za vaše otázky, moc děkuju za dnešek, děkuju za vaši pozornost a já vám přeju mnoho sil a přeju vám mnoho možností uspokojovat potřeby nejenom těm dětem, s kterými pracujete, ale hlavně sami sobě, protože potom jsme pro ty děti teprve tou pořádnou oporou a můžeme uspokojovat i jejich potřeby. Takže mnohokrát děkuju a děkuju moc technické podpoře a celému týmu za uskutečnění tohoto webináře. Mějte se krásně a mnoho sil a úspěchů v životě, nejenom v pracovním, ale hlavně v osobním. Mějte se krásně, nashledanou.